Já vás všichni zdravím u tohoto videa, které bude technického charakteru. Bude se jednat o jakýsi videonávod montáže tady dle těchto kniplových napáječek. Já už jsem jeden takový zrychlený návod tady ukazoval, nicméně pracovní postup jsem pozměnil. To z toho důvodu, že občas se mi stávalo, že namontované nebo respektive nově namontované napáječky mi tekly. Respektive prosakovala mě voda mezi závitem. Což je dost nepříjemný, jo, protože potom to znamená to zase rozebírat nějakým způsobem, zatěsňovat a zase zpátky sešroubovávat. A tohle všechno se pak dělá s velkou otázkou toho, jak to všechno vlastně dopadne. Čili změnil jsem pracovní postup a chci se s ním teďka podělit, abyste příkladně i vy byli schopni samostatně řešit potenciální nějaký problém s tím, když bude týct voda tady mezi závitem, nebo když si budete chtít třeba vyrobit napájecí systém s tady těma kniplovkama podle jakoby stejným způsobem, jako to používám já, čili přímo vyvrtáte otvor do plastové trubky a tu napáječku tam zašrubujete. Takže jdeme na to. Jo. V první řadě první změna tkví v tom, že jsem začal tyhle ty závity pakovat. Kdo víte, jak se pakují závity, tak pro vás to není žádná novinka. Nicméně díky malému průměru, který činí zhruba 10 mm, této věci, tak to má svá specifika, se kterýma je třeba se vypořádat. Takže čím pakuju? Já k pakování používám tadyhle tuto teflonovou niť od Loctite. Ale myslím si, že by mělo úplně v pohodě fungovat i obyčejná teflonová páska. Sám ji zatím nemám snad vyzkoušenou, možná, že jenom na jednom kusu, tam se to teda povedlo, ale používám spíš tuhle niť. Používám tuhle niť, říkám to na rovinu, líbí se mi to víc. Takže k pakování. V první řadě je potřeba na samotném závitu, který chceme napakovat, udělat drážky přes ten závit. Ty drážky se tam dělají z toho důvodu, aby vy, když to napakujete a chcete to pak následně zašroubovat do otvoru, tak by se vám stalo, že by při zašroubování toho té kniplovky do závitu prostě ta páska byla vytlačená ze závitu pryč, skončila by někde tady na konci, kde by možná fungovala jako jakýsi okroužek, který by tam byl ovšem jakoby k ničemu, protože ta trubka má nějaký rádius, čili není schopný žádný okroužek to utěsnit, muselo by se tam udělat něco jako sedlo a to nám zase nedovoluje síla stěny té trubky. Čili je potřeba to napakovat tak, aby to těsnění nesjíždělo dolů při zašroubování. To znamená klasika, vzít si kleště, který mají neopotřebované tady tyto zuby, v ideálním případě. Jo, můžete vzít i kombinačky a kleštěma tam zkrátka udělat po obvodu drážky. Jo, pracujte tak, abyste si to nerozmáčkli. Nevím, jaká tam je síla stěny. Jo, čili s citem. Jo, teďka tam vidíte ty drážky, ty zoubky takový, takže teďka to lze napakovat. Mně, aby se to lépe pakovalo, protože říkám, jo, je to malý, tak já si to uchycuju do vrtačkového sklíčidla. To vám totiž pomůže takhle jako ruční držák. No a tady prostě
to následně napakujete. Tadyhle ta niť, ta se pakuje křížem krážem, vůbec to nerovnejte do toho závitu. Stačí hodně málo, jo? Teďka jsem ji tam dal možná skoro až hodně. Tak, jediné, co tady ještě chci upozornit, dejte pozor na to, aby to sedlo tý napáječky. Aby se tam do něho nedostaly nějaký jakoby chlupy z té pakovací pásky teflonový. Jo, prostě to prohlídnout, aby tady pod ten uzávěr tam nic nebylo, protože pak by ta voda zase prosakovala tou napáječkou. To je potřeba vždycky zkontrolovat. Takže tímhle způsobem já to pakuju. Takže přistupuju k druhé neméně důležité fázi, a to je vrtání otvoru do té trubky. Je nesmírně důležité, aby ty otvory, které tam budete vrtat, aby směřovaly přímo ke středu, jo? aby byly v kolmici do středu trubky. Jestliže vy tu díru uděláte vychýlenou od středu kolmice, čili takhle ke straně, budete mít problém, a ten problém může být i takový, že to bude prostě na předělání. Jo? Takže nejvyšší prioritou teďka je vyvrtat ty otvory, pokud možno, co nejpřesněji v kolmici. Postupuju následovně. Já otvory předvrtávám. Vy je můžete předvrtávat, dejme tomu, dobře nabroušenou štyrkou nebo dobře naostřenou štyrkou vrtákem. Myslím si, že ta štyrka by byla asi ideál. Já osobně používám tadyhle tuto věc, to je navrtávák. V tomhle případě je to navrtávák o průměru 5 mm. Tímhle navrtávákem já si předvrtám otvory, pokud možno co nejlépe v kolmici. Teď si dodržet osu, podotýkám, že ta modrá čára, co tady je, jo, nezaručuje žádnou souosost. No, dejme tomu. Dál následuje, po tadyhletom předvrtání, následuje vrták o průměru 9 mm.
Opět by ten vrták měl být dobře naostřen. Pokud ty otvory budou takhle, cik-cak, jo, to zas až tolik nevadí, jo. Cik-cak být můžou, ale musí to být ideálně v kolmici, na střed trubky, jo, tak čili takhle, takhle, aby to zkrátka se směřovalo ke středu té trubky. Mně se to tady dělá blbě docela, protože já tady kvůli natáčení nemám úplně optimální polohu hlavy, čili je pravděpodobný, že dělám šmejt, ale uvidíme, jak to dopadne. Tak, máme vyvrtáno. Ani to nebolelo, jak se tak říká. A dál i následující. Veme se tadyhle tato věc. Této věci se říká odjehlovač. Používá se to na odjehlování plechů, ale i plastů a podobně. Postaru se tomu taky říkávalo šábr. Tím odjehlovačem je potřeba vyjmout třísku z té díry, jo, protože ten plast tam nechává prostě třísku. Jako tady třeba vidíte vylezlou ven, tak stejně tak tam zůstává tříska uvnitř. Je potřeba tu třísku opatrně odjehlit, odjehlovat takovým způsobem, abyste neubírali zbytečně moc materiálu ze stěny té trubky. Prostě jde jenom o odjehlení. Tak teďka následuje vypláchnutí toho potrubí tlakovou vodou. Prostě to propláchnout, aby to vyplavilo veškeré třísky z potrubí ven. Tak dál následují dvě varianty. Buď to použijete na vytvoření závitu závitník M10 x 1 mm, anebo prostě na paječku rovnou upnete do sklíčidla vrtačky takovýmhle způsobem. Pokud možno tak, aby to bylo co nejlépe vystředěný. Přepnete to na pomalej ten a pomaličku zašroubujete tu napaječku do trubky. Co se týká tadyhle toho přebytku pakování, který vyleze ven, ten lze opálit, jo. Takto.
Stejným způsobem já udělám všechny ostatní zbývající napáječky. No a teďka následuje ucpání protějšího kusu. Já mám takhle prostě udělanou jednoduchou ucpávku. A test potrubí nebo test napáječek, jestli je všechno v pořádku, normálně na vodě. Teda předtím ještě, jo. Předtím než toho testu na vodě, tak nejdřív opět proplach proudem vody a pak test. Pokud je potřeba z nějakého důvodu manipulovat s to napáječkou, jako ji třeba doutáhnout nebo vyšroubovat, tak používám tadyhle tu ruční hlavičku. Jo, je to citlivější na práci, než to dělat ve vrtačce. Jestliže se vám stane stejně jako mě teď, že vám nějaká napáječka bude týct kolem závitu, tak to znamená, že napakování z toho závitu vám všechno vyjelo nahoru a je potřeba tu napáječku znova vyndat, znova přepakovat a znova vrátit zpátky. Jak se říká, udělat to podruhé a lépe. To už dělám všechno v ruce, jo. A znova zkouška. Takže teďka už je napájecí potrubí zcela v pořádku, všechno je funkční. A viděli jste sami, že přestože jsem postupoval s nejvyšší pečlivostí, tak mě tady jedna napáječka prostě prosakovala. Já jsem ji prostě musel vytáhnout, znova napakovat a dát zpátky. Takže viděli jste vlastně celý postup výroby napájecího potrubí a montáž tady těch kdyplovek. A snad vám to k něčemu bude. Takhle to dělám já v současnosti a zatím jsem nic lepšího nevymyslel. Tak jo, mějte se pěkně.